Mára, jak se cítíš, Krásně, miluju tady. Nemám židli, ale já jsem tam, já nebudu mít čas tady skibidy dělat věci. Jak se cítíš dnes na dnešní ples? Mám pít? Já jsem pil, než jsem přišel. Ty, jak se cítíš? Všichni mi čumějí na kosy. To má pěkný. Pan Picek je chill. Nevím proč. Ale on je bobík. Jak se cítíš, Tomáš? Poprosil, jestli si pak můžete se... Mám vodku, mám Red Bull, mám pivo, jsem spokojený. Protože aby to vypadalo. Myslím, co jsem řekl, Citadela letí do vzduchu. Jo? Jak se cítíš? Já se cítím unaveně, ale cítím se energetická. Ale Jo? Chápeš to? Ona tam není před nima. A jí znervózňujo. Marku, Ano. kolik si toho ušil vypitýho? Nic. No, tak začni pít. Ne, Věř mám si. paralen. Játra! Takže, dámy a pánové, máme tady na dnešní noc, máme 3 úkoly. První úkol zní, zeptej se někoho na telefonní číslo a pak to dané telefonní číslo dej nikomu jinému. Druhý úkol je natoč s někým, koho neznáš, trapné video, tak je jít na parket, zařvat hej nebo koukejte a dělat žížalu nebo breakdance. Takže jsem zvědavej, dáme si kolo štěstí a uvidíme, na koho to padne. Tady update, vymysleli jsme dalších 7 úkolů. Je to fakt bomba. A teď máme kolo štěstí o to, takže v průběhu večera budeme muset plnit různý úkoly, takže to bude zajímavé. Jsme prostě co mám dělat do prdele, až dostanu úkol, že sám vysrat, a až dostanu úkol, že sám vysrat do pisoáru, tak budu úplně v p***. Dneška budou odrobný, protože nemám 10 korun na šatnu. Ale jako zjistil jsem, že nejsem jediný, kdo má jakoby, ten problém. No to ještě horší jako. Tvoje pocity začáteční. Ale to dobrý, ale musím být spít. Tak co? Čau. Styl. Kdyby se po škole hodnotili jenom 3 den na modelování a malování, tak je premiantem, i když je střela. Marek Hromádko!
Máš piko, vole, máš piko, vole, co je, vole? Tohle je pro Andrejku, tvůj syn kouří. A cigarety. Ty cigarety vystřihneš. Ahoj mami, já jsem Honza a kouřím cigarety a piňouny, ale ty o tom nevíš. Jdeme piť, už mám 3. skleničku, ale jdeme piť, chápeš to? Jdeme piť. Budouha noc, jo, asi to jsem já. Bude dlouhá noc. To, co chci nejvíc. Já nestávám. Dlouhá noc. To, co chci nejvíc. Jo, čistě do marka. Pan učitel říká, dělej to pořádně. Ale víš, co se říká, že holky mají rádi šlechtěný kytky. Ale kdyby šlechtěný. Je vidět, že pan učitel... Každopádně budeme losovat o to, kdo bude dělat úkol. Jak už jsem říkal, jsme víc úkolů, tak jsem zvědavý. Jdem to roztočit. To je skorumpovaný, já u toho nebyl. Je to To je skorumpovaný, já u toho nebyl. A teď? Já to neviděl. 1 až 10. Já to... Ty jsi v Ty jsi v Jednička, to je to nejlehčí. Počkej, ještě nevíme. Je to jednička. Jednička nebo dvojka, jednička nebo dvojka, je to dvojka. To číslo 2 zní: natoč s někým, koho neznáš, trapné video. Už točíme dalšího a je na řadě. Druhý úkol. Dej mu ten druhý úkol, asi dobrá. A máme tam... Zase Honza. A do p***. Toho už jsem někdo poznal. Tomáš, je to Tomáš, takže Tomáš. A teď, jaký to bude úkol? Šlo. On má to nejlehčí. Co je 10? On má to nejlehčí. Co je 10? A 10. Vem si domů jakýkoliv suvenýr, ale musí být námi všemi Já schválen. už jsem tady to promýšlel. Ale to by si musel až na konci večera. Mám o kluky strach. Ukradnu si. Zkus ještě jednou. Já jsem to si ten 0,5, kámo, tam jako... To je na 0,5. Všichni vypadáme jako ty vole, mrdý p***. Sladký jak bombary. Když jsem diabet. Tomu ráda jim musíš hardbass. Doma máme. Teď další. Pány na holení. Točíme. Aleši, číslo, co bys nechtěl třeba? S těma číslama. A chtěl bych ten striptease, to mi je uprdele, vole. Jít na parket, zařvat hej, nebo koukej ten a dělat žížalu. Na zemi to je takový to oblnění. A nebo breakdance. Jdem na panáka. Takže až budem tancovat, tak jdu. Na vlogísek, ty vole, ne! Ty vole, hej!
Happy breakdance na moje narozeniny a teď je čas na Honzu, jak se svlíkne. Já se nebudu nelegální. Dámy a pánové, máme tady update, Aleš má narozeniny ještě jedno. Všechno nejlepší, ty pardále staré, ty vole. Popřál mi můj třídní, můj češtinář a sekretariářka, která mi dává potvrzení o studiu. Ty dětku, ty vole, za chvíli máš důchod. Ty vole, budeš plínek. Ani ne, před chvilkou si teď budeš znovu. Poker face. Poker face. A přirození dlouhatánství. Jakub Kupísek, chytá se! Přivítejme. Dneska mám narozeniny, byliš mi prdel. Aleš, protože ještě nebyl a jdem rovnou losovat číslo. Čtyři. Jdem se podívat, co je čtyřka. Čtyřka je exnout pivo na baru, takže musíš si koupit pivo a exnout ho na baru, hned přímo. Musíš to exnout. Největší ironie na tom je, že já jsem ten úkol vymyslel. Takže co jsem si nadrobil, to si taky sežeru, dámy a pánové. No tak si nedám Plzeň, ale jenom velký osek. Hej, natoč se hlavně, až budeš blejt. Ty to budeš točit, až budeš googlejt. Ví? Musíš půl. Čekal jsem od tebe víc. Já mám v tom... Víno by vypilo víc. Jo, dělej. Vole, vy mě... Ale oni mě nutí úplně do blbostí. To byl jeho nápad mimochodem. A je dospělej. Takže tohle jsem já po tom, co jsem dostal úkol, abych exnul pivo. Nezvládl jsem to, ale zvládl jsem to v časovém limitu 3 minut. Jelikož u mě v rodině je klasika pít zelenou, vodku, rum, tak to bych asi dal. Ale pivo, to já v krvi nemám. Je mi zle jak Mám pocit, že za chvíli se poblej. Aleš má teď narozeniny, řekněte mu hezký přání do vlogu. Aleš má narozeniny. Jo, teď má narozeniny. Tak bez prdele. Dneska je mu 19. Tak bez prdele má Štěstí, narozeniny. zdraví a tak. Tak ty jsi milej Kájo, ty vole. Tak Aleš, ty vole. Všechno nejlepší Alešku do nového teda roku ne, ale všechno nejlepší k narozeninám. Ať se ti daří a jsi šťastný dál. A tak. Já mám dneska... Aleš, narozeniny! Pane učiteli, on má narozeniny. Dneska. Dneska je prvního a já mám první Terorista! Náš terorista má narozeniny. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Dneska mám narozeniny, ty Teď má právě Aleš narozeniny, takže Aleši, já mám dneska 19, ty Dneska mi je 19, tohle je pro moje budoucí, to sem, tohle je pro moje budoucí děti, vy se v rámci alkoholu a adrenalinu. Děti, jestli tohle vidíte, mám vás rád. Dneska mám 19 a totálně vyřvaný hlasy a když stojí do pyťa. Vypněte to. Já si jenom vyšlápl na botu. Vyšlap na botu a vyzul mě, ty vole, čupaví. Omylem. Protože on zesrap, tak do vězení. A nevím, co má udělat už, ale místo toho prvního trestu bude udělat znova breakdance, ale lepší než Aleš. Úplně brutální. Začnu se bát, než místo vzdát. Ty vole! Za půl hodiny mám narozeniny! Ne! Jo, pojď! 20! 19! Teprv! No! Mně bude 21! Máme Alešovo narozeniny a na dívce! Miluju vás. Já vás miluju, kluci. Ty vole, hlavně ať uděláme maturitu. Nedáme. Hlavně sandvičiny v tom případě, ty vole! Tak jsem Točíme mezi dvouma, který ještě nebyli, takže jsme zvědaví, kdo splní úkol a jaký to bude úkol. A je to retro, je to retro. Já už chci být na řadě. Co bude plnit za úkol? Je to, chvilka napětí. Číslo 1. Číslo 1 je, zeptej se někoho na telefonní číslo, a to konkrétní telefonní číslo dej někomu jinému. Pane Retro, jak se cítíte? A to nemůžu udělat. Musíte, ale nebo platíte 3 panáky. Ty vole, a potom 3 panáky. Jste si Na moje narozeniny, ty Nejlepší pití. Miluju všechny menšiny. Až nesnáším všechny menšiny. Znova jméno, kdo bude plnit úkol. Takže točíme. A je to. To už jsme měli, takže točíme znovu. Ty vole, to trvá, hejťá si prdel. Já to nejsem, to je Honza. To já. A teď, co budu plnit za úkol, takže? Ať je tam 8 aspoň. 9 ne. 8. Jdem se podívat, co to je. 8. Udělej si selfie s random člověkem. Dobrá. Hodně bol.
Hoši, ty 150 cm čur má more patku upatlanou, ty pičo, že si měsíc nemil, ty koko. A bude si na mě vybíjet z tomu, že si jdu nabít vapo, ty pičo, čur malej, ty vole, bych se střelil, bych ho sešláp do hoven z. Já jsem Petr a loučím se s váma na dnešní vlog. Pro veškeré vládní složky, které by mohly sledovat toto video, tato sklenička byla získána legálním způsobem. Tady ten muž pašuje trávu a vazí metamfetamin ve svém bytě. Tady o tom ani nemusím povídat, ten už má zápis v rejstříku. Já to nechci asi Alešovi říkat, ale on je fakt idiot a mám pocit, že nám to asi moc dlouho nevydrží. Kakat. Dobře, tak já doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Loučíme se s váma, se všema a zase u dalšího vlogu někde příště. Ahoj.